Takže čau lidi, my jsme dneska chtěli natočit takový toastový challenge. Pravidla jsou jednoduchý. Prostě máme toast, kdo ho dřív sní, vyhrál. Ještě dneska jsem tady s Venym. Já jsem jenom pro takový ty, co se na nás moc nekoukají. No jo. Tak jsem prův. A já myslím, že se na to můžeme a že máme takovýhle toasty. Jo. Že jsou normální. A samozřejmě. Se budeme snažit co nejméně doby. Jo? Takže Jdeme na to. 3, 2, 1. Ne. Dobrý. To bylo si s Nutellou, no. Pojď, to je mi to asi zná. Tak jdeme z boku, No, vše. A jsme to úplně radost. Když to máš tak málo? Já si nebudu koukat, že jsem si pověděl. No. Ty vole, to nechci dojde. Nesmíš! Nesmíš, vole. A můžu. Vyhrál jsem, vole. Můžu nechutná, vole. To nechci. No, prosím, vole. To nechci, vole. Kindle? No, no. To se ti to ještě nesmět. Musíš tam si vyhrát. Musím na kouknu. Myslel, že to odmítla. Takže na zákon. Nejím rozumět. Tak možná. Ne. Žádné to fakt odmítá. Já to musím zapít. Běž to už.
Já myslím, že jsem vyhrál. Takže, ale se pít. Challenge. Já myslím, že jsem to pěkně vyhrál. Já si myslím, že jsem asi diskvalifikovaný, co? No to teda. Jsem to zapil. Takže já jsem to vyhrál. Což je fajn. Jestli se vám toto video líbilo, Dejte palce nahoru. a mě se to ještě blbě, anebo rozhodně dávajte palce dolů, nebo uvidíte. Nebo uvidíte, jak vás seřežu vařečkou, já si to zjistím, kde bydlíte. A samozřejmě musíte dát i odběr. No pokud nechcete, tak nedávejte, ale nepřejte si nás. Nepřejte se nás. No, takže čau. A ještě počkejte, ještě kamerama. No. My jsme vám ještě chtěli říct, že jste moc hodný, že jste zhlídli toto velice nechutné video. A pokud chcete, aby bylo další takovýhle challenge, tak dávejte rozhodně jenom a jenom lajky nahoru. Čau!